Na území města Svitavy se aktuálně provádí průzkumné geologické vrty. Ty mají ve vytipovaných lokalitách ověřit vsakovací kapacitu půdy. Pokud budou výsledky příznivé, nahradí se zde asfaltové povrchy dělovanou dlažbou, která umožní vsakování dešťové vody zpět do půdy, namísto toho, aby všechna odtekla do kanalizace. My jako město stále připravujeme změny povrchu, protože jsme si vědomi, že po městě je stále mnoho chodníků, které si jistě zaslouží kompletní rekonstrukci. Ta vrtná souprava je zde proto, protože počítáme, že bychom rádi některé plochy dali do dotace, která byla vypsána z operačního programu Životní prostředí Velká dešťovka. A zde se domníváme, že bychom mohli případně uspět s touto dotací, protože ta dotace je jednak 85%, to je jedna pro nás velice milá zpráva z hlediska financí, ale také splňujeme podmínky toho, že bychom nahrazovali živiční povrch, ať už chodníků nebo parkovišť, z pohledu většího průsaku, což je zájmem Ministerstva životního prostředí právě touto dotací vlastně motivovat změny konstrukčních vrstev a tím zlepšit stav a neodvádět veškerou dešťovou vodu přímo do kanalizací a toků, ale vpustit ji do dalších povrchů zemského podloží. Znamenalo by to, že třeba by se nepřetěžovala potom kanalizační síť a čistička odpadních vod a tak? Já si myslím, že základ je především v tom pomoct tomu životnímu prostředí, aby co nejvíce vody odteklo zpátky do zemského povrchu, nikoliv aby nám otékalo toky dál. To znamená, myslím si, že ta myšlenka především je pro ta propustnost. My máme vytipováno zhruba 12 lokalit ve městě. Jsou to právě místa, která hodláme také rekonstruovat a když si pomůžeme dotací, bude jenom dobře. Jsou to místa, tady právě sídliště u nádraží ulice Marie Půjmanové, Marie Majerové, dále je to část sídliště Antonína Slavíčka, Slezska, potom je to i území ulice Družstevní a pak jsou to jednotlivé části ulic, kde právě se nachází povrch asfaltový, který by byl nahrazen konstrukční vrstvou a vlastně zádlažbou, která by umožňovala propustnost v souladu s podmínkami dotačního titulu. Udějí se jádrové vrty do hloubky 2 metrů. Ze kterých se vezmou z úrovně přibližně půl metr až metr vzorky zemin, aby se zhodnotilo podloží pro úpravy těch následných ploch zpevněných. A potom se do těchto vrtů dělají vsakovací zkoušky tím, že se vystrojí dočasnou takovou umělohmotnou výstrojí, nalije se do toho voda a hodinu potom probíhá vsakovací zkouška, aby se zhodnotil koeficient vsaku, aby bylo zhodnoceno podloží z hlediska teda zasákovosti těch povrchů. Projekt nazvaný Velká dešťovka by se mohl realizovat v lokalitách ulic Antonína Slavíčka, Malé náměstí, Marie Půjmanové, Marie Majerové a dalších. Finanční podpora státu zde může dosáhnout až několika desítek milionů. Termín realizace projektu je stanoven od roku 2021 do roku 2023. Věřím tomu, že se nám podaří získat dotaci, pokud ne, tak v každém případě to nezahodíme a nezavřeme do šuplíku, ale budeme s tím pracovat dál a podle finančních možností budeme postupně realizovat ty úpravy tak, jak budou naplánovány. Snažíme se opravdu využívat dotační možnosti. Minulé opravy ulic využili dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Budeme hledat další případné možnosti těchto dotací. Na druhé straně stále připravujeme některé ulice, které si zaslouží také kompletní rekonstrukci a budeme hledat finanční prostředky, jak je financovat z vlastního rozpočtu. Jedná se například o ulici Lázeňskou, jedná se o ulici Eduarda Beneše, ulici Purkyňovu a další. Výsledky zatím nejsou příliš dobré, protože Svitavy jsou na jílech, takže
jelikož ty vrty probíhaly ve stávajících zpevněných plochách, pod kterýma je vlastně nějaké lože, většinou štěrkopískové lože, pod nima obvykle nějaká navážka, jelikož docházelo teda k dorovnání terénu a teprve pod nima jsou jíly, tak ty vsakovací zkoušky nedopadly příliš dobře, protože jíly obecně nevsakují a navážky jsou dost heterogenní, takže většinou také zajílované, jo, asi z materiálu, prostě tady z oblasti, takže vsaky nevsakují tak dobře. Kolik těch vrtů tady po Svitavách provedete? Něco kolem 22 vrtů asi. V prvé řadě bych se chtěl omluvit všem občanům za to, že určitým způsobem způsobujeme omezení, ať už dopravy, anebo průchodu, že to nedostali úplně zavčas vědět, ale my potřebujeme vlastně během těchto 3 dnů udělat rychle tyto průzkumy, aby se dál mohla pokračovat na projekčních pracích, protože my ty projekty a povolení musíme odevzdat pro dotaci do 11.1.2021, což si můžeme vzít, že to je hodně krátký termín a proto také ta rychlost, vlastně, se kterou teď nějakým způsobem řešíme ty přípravné práce a omezujeme území.